Tohle je Prostor X a mým dnešním hostem je Věra Mikulcová, profesionální kulturistka, trenérka a držitelka dvou světových rekordů, a to nejtěžší a nejmladší kulturistka na světě. Dobrý den, vítejte v Business Linku. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vzpomenete si na svoji první návštěvu v posilovně? To si vzpomínám naprosto přesně, protože to bylo po úraze, kdy jsem byl ještě obézní a začal jsem chodit vlastně do fitka s tím, že potřebuji schodit, abych se mohl hejbat a hrát basketbal. Vy jste byla obézní? Teďka vlastně bylo mi tak 17 let, zhruba 18, a vlastně od nějakého dětství jsem byl takový cvalík. Vážila jsem 92 kilo vlastně, což teď mám taky 92 kilo, ale je to trošku jiný složení. A vy jste dělala basketbal tedy, měla jste úraz, šla jste do posilovny a tam přišlo to rozhodnutí hned? No, ono to bylo spíš takový, jakože nejdřív doktor doporučil, že bych měla zubnout, takže na úkor toho jsem byla v posilovně, kde jsem šlapala vlastně na rotopedu a kolem mě ty stroje, funící chlapy, ženských tam bylo pár, takže mě to prostě zaujalo, jak se cvičí v tom fitku, a prostě od té doby už to bylo tak nějak jako rozhodnutý, že jo, jdu do toho. Vy údajně trénujete 10x denně, jsem se dočetla. Je to pravda? 10x týdně. Týdně, ale aha, je to v pohodě. Je to myšleno vlastně jenom v průběhu té diety, což ta dietní fáze trvá nějaký 4 měsíce. A některý dny se trénuje dvoufázově. Jinak mimo dietní období vlastně, říkáme tomu objemová část, tak trénu tak 4x až 6x týdně podle toho, jak je čas. No, pojďme si to vysvětlit. Objemová část, dieta, jak to vlastně funguje v kulturistice? Tak teďka vlastně jsem v takový objemový fázi, kdy vlastně můžu jíst v uvozovkách cokoliv, a ta dietní fáze vlastně se skládá maso, rýže, zelenina a toť vše. Vaječní bílky, jedno vajíčko na den, tvaroh před spaním. To je naše, jakoby, nebo spíš moje dieta. A ta dietní fáze, ta je před nějakými závody? Ta vždycky je před závody, která trvá 4 měsíce. Já si dávám teda 4 měsíce, zase záleží to, jak kdo. A několik dnů před těmi závody, to ještě jde do dalšího trošku extrému, je to tak? Je to tak, ten poslední týden je takový složitější, že sacharidy jdou úplně na minimum a hraje se tam trošku s vodou. Vy před závody míváte v těle 0,01% tuku, optimální u žen je 23%. Jak se s tím dá žít, jak se s tím dá fungovat? Dá se s tím jako fungovat, akorát, že trošku nefunguje mozek. Člověk, jak nemá příjem sacharidu tuku, tak ten mozek prostě funguje strašně pomaly. Takže když bychom spolu třeba mluvili v té dietě, takže moje otázka, teda moje odpověď na vaši otázku by trvala tak 30 vteřin po, protože člověk kouká s otevřenou pusou, pak mu to teprve doteče a pak teprve jakoby mluví. No. Je tohle ještě zdravý? Myslím si, že je to extrém, co se týče jakoby tý kulturistické přípravy, ale každý sport má nějaký svůj extrém, a když to děláte s rozumem, tak si myslím, že nějaký 4 měsíce téhle diety je zdravý. Samozřejmě ten poslední týden je trošku náročnější, ale já třeba vůbec si nestahuju, nebo stahuju si příjem vody, ale vždycky tam nějaká voda je. Takže takový ty fámy, co jsou o kulturistice, že to je nezdravý na ledviny a že se nepije, je to prostě jenom zase klasicky mezi lidma. A vnímáte to jako zdravý sport? Říkáte, že jsou to fámy, že to je nezdravý, vnímáte to jako něco, co je zdravé? Já si myslím, že žádný profesionální sport není úplně ideální. Ale co se týče jakoby kondičně cvičících ve fitku, tak si myslím, že to je zdravý. Že posilovat vlastně, správně se stravovat, že si myslím, že by to chtělo. Je to, co děláte, svým způsobem závislost? Dokážete si představit, že byste třeba měsíc nedělala nic? Tak netrénovala? Asi je to určitě závislost. Já když necvičím třeba týden, tak mi začnou bolet záda, takže dá se říct, že jsem na tom jakoby závislá. No. Vedete svoji vlastní posilovnu, kde trénujete klienty. Souvisí to s financemi? S financemi je to vlastně... Respektive kvůli nedostatku finančních prostředků jste letos odřekla prestižní soutěž v americkém Phoenixu. A proto se ptám, že vlastně musíte pracovat ještě u toho, že jste profesionální sportovkyně. Takže souvisí... To spolu? Bohužel kulturistika tady v České republice nedá se s ní uživit tak, jako že sedíte doma, někdo vám posílá peníze. Jo, kdyby se sehnal sponzor, tak to je jiná, ale vlastně tím, že vlastně fitko, tak je to moje práce, takže vlastně trénování s lidma je taky moje práce a je to vlastně můj příjem, co se týče všeho. A nevnímáte to trošku jako nespravedlnost nebo takovou křivdu, že kdybyste byla například...
řekněme, fotbalistka, která by měla stejné mezinárodní úspěchy, jako máte vy, tak by jste pravděpodobně o sponzory úplně neměla takovou nouzi. Já to říkám pořád, je to nespravedlivý, protože nejenom ženská, ale i chlapská kulturistika je docela jakoby těžká. Co se týče fotbalistů, hokejistů, tak mají plno sponzorů, jí si u toho, odpočívají všechno a tady v České republice, když jste profesionál, tak všechno si hradíte jakoby sami. Říkáte tady v České republice, to znamená, že v zahraničí je to jinak. Je to jinak, taková ta top špička vlastně taky trénuje s lidma, protože je to baví, mě to taky baví, dělám to ráda, ale mají vždycky nějaký sponzory, který vlastně jim hradí celou tu přípravu na závody. Mm-hmm. Jaký jsou vaše na co máte nejvyšší náklady? Co je Nejvyšší náklady jsou vlastně moje doplňky, co potřebuju, suplementace a pak takový jakoby nejvyšší náklad, letenky, ubytování. Takže doplňky stravy. Doplňky stravy, dá se říct. O těch se, co se týče kulturistiky, mluví hodně. Mm-hmm. Především o dopingu, údajně je to sport, kde je ho nejvíc. Je podle vás v pořádku brát doping, i když to například u žen hormonálně mění tělo? Tak určitě to na mě taky vidíte, že jsem trošku už na jiný bázi než klasická jakoby ženská. Kde začít? Když je člověk junior, dorostenec, měl by se stravovat a brát suplementy, co se týče proteinů. Žádný ty zakázané věci, to jako vůbec, to jsem i proti. A vlastně bohužel je to tak, že když chcete něco dokázat, tak nejenom v kulturistice se bohužel musí tyhle věci užívat. Zase záleží, jak kdo to pojme. Když to pojmete tak... Tím vlastně svým způsobem říkáte veřejně, že s tím máte zkušenost. Samozřejmě. S dopingem. Nebudu tady lhát, nebudu tady říkat, že ne, že myslím si, že to není nic, co by kdo nevěděl. A na té profesionální úrovni prostě je to tak, je to vlastně součástí přípravy. Měla byste vůbec šanci bez toho v tom dnešním kulturistickém určitě světě? Určitě ne, ale jako říkám sama za sebe, můžu říct, že prostě jsem si prošla vším bez nějakého dopingu a bohužel, když chcete, bohužel to zní blbě, dělám to dobrovolně, dělám to ráda, když chcete něco dosáhnout, tak určitě nějaký ty prostředky musíte použít, ale jak jste tady říkala, v kulturistice je to vlastně nejvíc vidět, ale když si vezmete cyklisti, fotbalisti i lyžaři vlastně, tak všichni nějaký ten doping používají. Bohužel ta doba je tak nastavená. Kdyby někdo stanovil nějaký hranice, třeba tak, teď se nesmí, musíte všichni načisto, je to prostě všechno v pohodě, no, ale... A vy byste byla pro, ale, aby někdo stanovil tady tyhle ty hranice? Tak bylo by to jako hezký takový, no, ale co si budeme povídat, hranice, když se podíváte kolem nás, tak bohužel už nejsou nikde v něčem, no, daný. Já se ptám z toho důvodu, já jsem tady například bojovníka MMA Patrika Kinsla, což je člověk, který bojuje za to, aby se právě v MMA a v bojových sportech doping a zakázané látky nějakým způsobem začaly regulovat. Máte stejný názor, že by bylo dobré, aby se v kulturistice tyhle věci regulovaly, anebo spíš to necháváte plynout a tenhle boj necháváte na nějakých jiných lidech? Já si myslím, že i kdyby člověk chtěl, tak prostě tomu nezabrání. Jakože ty pravidla stejně prostě ty lidi obchází a obcházet budou. Je to fakt strašně těžký, no, otázka tady tohohle toho. Jak už říkám, budu se opakovat, je to na každém, no. Musí prostě všechno se musí dělat s mírou, takže myslím si, že určitý množství prostě nikomu nic nikdy neublížilo. Důležitý je se hlídat na lékařské kontroly, aby byly a všechno jakoby je v pohodě. Hrála pro vás roli v tom, že jste se rozhodla pro ženskou kulturistiku vaše sexuální orientace? Ne, vůbec, způsobem? Vůbec. To si myslím, že si plno lidí myslí. Dost často se to objevuje i na diskuzích, když točíme nějaký tréninkový video, ale jakože vůbec to nemá s tím nic společného. Jakože fakt ne. Jste jako lesba v kulturistickém ženském světě spíše výjimkou, anebo je jich tam víc? Ten poměr je větší? Ten poměr je určitě větší a i tady, jak se říká, nějaký 4%, tak ani 4% mezi normálníma lidma to opravdu nejsou. Vy teď zažíváte poměrně velkou mediální pozornost v posledních týdnech, tak nějak zhruba. S tím přichází také poměrně velké množství nelichotivých, urážlivých komentářů, diskuze na vaši osobu. Jak tohle negativní vlnu vnímáte? Já strašně dobře, já si s toho vůbec nic nedělám. Dobře. Já se prostě cítím dobře, dělám to, co mě baví. Mám vlastně partnerku, která mě v tom podporuje.
Takže jako já vždycky, když rozkliknu ty diskuze, tak se tomu fakt jakoby směju a teďka přechází taková vlna, že víc lidi si mě zastávají, než ty lidi, co do mě jakoby rejpou, ale jako ono je to taky dobrý, jakože zas všichni nemůžou, že jo, vás podporovat nebo tohle, takže já jsem úplně v pohodě. A nezraňuje vás to, protože já jsem to četla a některé ty komentáře jsou docela ostré. Ne, jakože vůbec v pohodě, ono, když si rozkliknete toho určitýho člověka, který vám třeba je v pohodě, fakt v pohodě, když si ho rozkliknete, tak tam prostě vidíte, jak ten člověk vypadá a teď prostě buď jsou to takovýhle sušínky, anebo prostě jsou to lidi, co prostě sedí doma takhle u vína, u piva, nikam nevylezou, prostě jenom komentujou nás, ostatní kulturisty, co to dělají, jo. A příklad třeba člověk, který do mě rejpe pořád, tak když ho potkám čelně, tak on takhle udělá, jako že tam není. Takže o to víc mě to vlastně jakoby ještě přijde k smíchu a ať se zeptáte vlastně lidi, co jsou kolem mě, tak prostě ví, že jsem v pohodě, že takhle jak jsem, tak se mi to líbí, baví mě to a naopak mě strašně jakoby podporujou a ví, že se tomu tady těm lidem směju, no. Jste mě přivedla na otázku, setkala jste se někdy s tím, že vám to říkají z očí do očí, anebo jsou to opravdu takový hrdinové za klávesnicí? Právě, že jsou to hrdinové za tou klávesnicí, no. Že do očí prostě nikdo nic nikdy neřekne. Což si myslím, že je škoda, že já bych jakoby mu to hezky vysvětlila. Že... možná se vás trošku bojí. Možná jo, říká se to, ale já tomu nevěřím, jakože. V těch diskuzích vám často vyčítají určitou ztrátu ženství. Nemrzí vás to? Fakt ne, já... A vnímáte se jako žena sama sebe úplně, 100%? Já jsem se tady nad tím nikdy jakoby popravdě nezamýšlela. Jestli se vnímám tak nebo tak, prostě tak nějak jakoby jsem a vnímám se tak, jak já jsem jakoby teď. Jste jako sama se sebou úplně spokojená? Úplně, jakože naprosto, jakože fakt jo. Jakože... Fakt jsem se, to je první otázka, co vlastně teďka je, že jsem se nikdy nepozastavila nad tím, jestli se vnímám tak nebo tak. Já se jakoby vnímám tak jako normálně, jakože, tak jak jsem, no. Podle čeho si vybíráte oblečení a kde ho nakupujete při vašich rozměrech? Takhle, oblečení si mi pomáhá určitě vybírat vlastně Jana. A vaše partnerka. Ano, přesně tak. A co se týče oblečení, tak vidíte, že mám pánský tričko, pánský kalhoty. Protože za prvý nebaví mě chodit v dámském oblečení, protože i velikost XXL prostě je mi takhle. Nesnáším, když mám na sobě něco oplýho, takže pánský trička, kalhoty, jelikož jsem i ve fitku, tak to tam docela jde. A i vidíte, že i když jsem tady, takže jako proč bych se měl nějak převlíkat, když nosím to, co nosím. Samostatnou kapitolou jsou taky zdobné plavky, které jsou potřeba na ty kulturistické soutěže. Je pro vás důležité, jak vypadají? Já právě tady v tomhle tom, jsem fakt jakoby strašná. Já vždycky řeším tu postavu, jak vypadá ta jak vypadá vlastně ty svaly, aby byly vyrýsovaný a takhle. A právě s plavkama mi vždycky pomáhá partnerka, protože mě je jedno, co na sobě mám. Jako já potřebuji vypadat dobře. A takže právě takže proto... vybírá spíš ona. Přesně tak. Jako samozřejmě, když se mi nelíbí, tak jakoby nechci. Jo. Že třeba řeknu, nechci ty. Ale jakože vždycky stejně i v té kulturistice, ať jste chlap nebo baba, tak vždycky na vás někdo musí stejně kouknout, co vám sedí nebo ne, protože člověk je zahleděný do sebe. A... potřebuje to druhý oko, no. Kde se to zhání, takový věci? Máme tady v České republice už konečně dvě paní, co to šijou. Jedna je z Ostravy a jedna kousek, myslím, od Prahy, nechci kecat. A vlastně oni dělají ty plavky přímo na zakázku. A za kolik se dají pořídit? Takový ty zdobený se dají vlastně pořídit od 8 000 až třeba po 20 000. Je tam strašně pak záleží, kolik tam máte těch blejskavých kamenů a takhle. Co se týče kategorie třeba bikiny, co je, tak ty potřebují, aby se to blejskalo, tak ty mají ty plavky nákladnější, no. Použijete jenom jednou? Nebo asi jo, akorát teďka jsem se nějak rozhodla, že ty plavky, co jsem měla teď, tak asi teď jsem se právě rozhodla, že chci jít příští rok zase znova, tak možná si je nechám. Kam chcete jít zase znovu? Chtěla bych se nominovat na Miss Olympie, to je nejvyšší jakoby profesionální soutěž, ona byla zrušena a teď nechci kecat, po 6 letech vrátili zpátky. A je jakoby první ročník. Je to vlastně velká soutěž od roku 1980. Takže nejdřív jsem říkala, že bohužel to nejde finančně, ale budu to nějak muset vyřešit. No, prostě je to taková velká motivace a můj sen, takže to se bude dietka. Jste členkou nějaké asociace? Nejsem. Nejste a nepřemýšlela jste nad tím? Ne, vůbec.
Třeba teď začnu. mohlo by vám to přinést nějaké výhody, ne? Jak v čem, no. Ono zase, když máte to fitko, tak musí to být takový pro všechny. Tak někomu se líbí to, někomu to, takže... Jak dlouho máte ještě v plánu závodit? A dokud to asi půjde, no. A to, jakože... dokdy se dá dělat kulturistika, ženská kulturistika? Ženská kulturistika, ještě jsem, teďka vám z hlavy neřeknu, kolik bylo nejstarší, ale co vím, tak třeba u nás chlapi závodí je 60, 65 let. Mm-hmm. Ono záleží strašně, jakoby, jak už jsem říkala, každý sport je extrémní a záleží vlastně kolena, klouby, jak dlouho vydrží, takže dokud to půjde, tak jako mám to v plánu. No. A co dělají kulturisti v důchodu? Cvičí. cvičí, i když prostě jste na vozíčku, tak cvičí. Pořád cvičí, no. Jaký máte před sebou cíl teď? Nějaký nejvyšší? Teďka mám takový nejvyšší cíl, nominovat se na tu Miss Olympii. Uh-huh. A uvidíme, co bude dál, no. Tak já doufám, že to bude jenom dobré dál. Moc vám děkuji za rozhovor. Já vám taky děkuji za pozvání, mějte se hezky.